Máme tu další díl bezpečně a bez stresu s Embedditem. Opět Libor Kovář. Libore, dobrý den. Dobrý den. A ještě jednou Tomáš Šabík, dobrý den. Byl nám e-mailing, tak vlastně já začnu úplně takovou jako zásadní, asi jednoduchou otázkou. Já už to tady dneska vím, ale jak poznat ten phishing? Tak jako, ten, asi bych tady řekl ten nejzásadnější bod. Ten nejzásadnější bod, čo by som povedal, je vždy urgencia. A pokiaľ vám nepíše váš známy dysgrafik, tak väčšinou tam bývajú aj gramatické chyby. Takže to sú také tie najznámejšie. A čo by som povedal ešte, väčšinou sa to schováva do reklam. Pardon. Do reklam. A pokiaľ viete, že ste nevyhľadávali tento produkt a dojde vám nejaký e-mail z nejakej značky, ktorú viete, že ste nevyhľadávali, nikdy si tam nekupovali, tak už to tiež je taký prvý náznak. Takže my tomu říkáme nevyžádaná pošta. Cokoliv, co nemám vyžádaný, mám nastaveno v mailu, že automaticky jde do spamu nebo do koše. A vůbec to ani nečtu. Ani to neotvírám, ten e-mail. Prostě jakmile nějaký informace o balíku, o kterém vůbec jako nevím, banka tam poslala nějaký informace s nějakým požadavkem na přihlášení. Prostě cokoliv, co je nevyžádanýho, tedy já sám o tom nevím, nebo jsem to nechtěl, nebo jsem s nimi nekomunikoval, automaticky odchází jako do spamu nebo do koše. Je dobré nikdy to ani neotvárať, protože ako náhle to otvoríme, vlastně posíláme správu tomu útočníkovi, že e-mail je aktívny, čítáme si maily. Zkouša potom ďalej. Děkuju Tomášovi za doplnění. Ono mnoho těch věcí je stejně jako s telefonem. Velmi často tyhle věci vůbec nemusí sloužit třeba i k útoku. Jenom slouží k tomu, aby se věřilo, že je živá schránka. Když odpovíte když tipnete call, tak vlastně dáváte echo, hele, on je živej. On jako, když to nenecháte dozvonit, tak se řekne, hele, on je živej. Jo? Když jako to otevřete, tak dojde informace, že to bylo přečtený. To znamená, někdo je na druhé straně a pro mě jako pro útočníka to znamená, hele, můžu začít přemýšlet, jestli je to pro mě nějaký target, nebo respektive cíl, nebo ne. Já tady možná ještě skočím o krok zpátky. Dneska tady máme různý mailingy, pracovní, osobní, máme tady Google, máme tady Microsoft, máme tady české firmy, které vlastně nabízejí ten e-mailing. Možná základní otázka, jak si vlastně jako vedou tyhle ty mailingové schránky s nějakou bezpečností, s takovou tou základní? Je tam nějaký rozdíl mezi tím? In general vždy u všeho, jako u těch mobilů, jako všude jinde, předpokládejte, že to zabezpečený není. Jo. To je jako základ. Nikdy nepředpokládejte, že je to zabezpečený, protože mnoho firem dneska posílá data do cloudu. Bavili jsme se o tom v jiných dílech. A říkají, my to máme v cloudu a je to bezpečný. Dotaz, proč si myslíte, že je to bezpečný? Určitě říkají, no protože je to v tom cloudu a mně se o to přece ten Google nebo Microsoft jako stará. Jenomže ten se o to stará jenom ve velmi konkrétních definovaných případech. Pokud vám poskytuje software, tak se stará o všechny části, které jsou až k tomu softwaru. Víš, ne. To znamená, software už je vaše odpovědnost. Jo? Když vám poskytuje infrastrukturu jako servery, tak se stará o bezpečnost těch sítí. Ale ne těch serverů. To už jsou zase vaše bezpečnost. A ten obrovský omyl, se kterými se v těch firmách setkáváme, je v tom, hele, je to v cloudu, je to zabezpečený. Není to zabezpečený. To znamená, i vy dostanete e-mail, když si otevřete na Mozilla, třeba vezmete si Mozilu, ať i trochu zpropagujeme někoho jiného než Microsoft a Google, tak je to jenom e-mail. A vy musíte provést veškeré nastavení. Facebook, oni vám tam přednastaví nějaké věci, ale ty jsou jenom jako in general a většinou jsou vypnutý všechny věci, které jsou zajímavé pro Facebook a zároveň mohou být zneužitý útočníkem, třeba odesílání informací. Proto já, když třeba instaluji do počítače Windows, tak tam máte pasáž, kde otvíráte služby. To znamená, chceš odesílat data o operačním systému, já zaškrtávám ne. Jo, protože vždycky vlastně vy dostanete na výběr
schválte defaultní nastavení, to znamená to, co je tam jako přednastavený od výrobce a 99% firem lidí na to klikne a řekne jasně, ale tam si otevřu všechny kanály. Já si vždycky dávám jakoby customization nebo úprava, a tam jdu službu po službě a opravdu si vybírám, kterou chci, aby byla otevřena. Takže vlastně doporučujete dát si s tím tu práci na začátku, která vám pak usnadní tu práci potom. Všetky tieto freemail, či už pracovný, alebo teda freemail, tak majú také nejaké základné nastavenia. U nás vo firme to máme spravované, máme tam nastavené určité politiky, ktoré automaticky zablokujú ten e-mail, čiže k nám sa ani nikdy nedostane. Tieto politiky ale nie sú nastavené, čo sa týka freemailov pre osobného užívateľa, ale tam si to všetko musíme nastavovať my. Čo nám k tomu môže dopomôcť je, jak sme už spomínali, antivírus. Sú programy, ktoré kontrolujú aj tieto e-maily a môžu vám s tým pomôcť. Jak už bolo spomínané, treba si vždy, všetko si to nastavujeme, my treba si dávať pozor na to, čo nám chodí, čo otvárame, na čo klikáme. S jakýma e-mailama vám se pracuje vlastně jako nejlíp? Který jsou pro vás jako na sekuritu jako nejjednodušší, že víte, že tady třeba plácnu teďka od Google, vím, že ten se mi brání prostě jakoby líp, je tam jednodušší nastavení od Microsoftu, třeba je to jakoby náročnější, čistě jako příklad. Když už to vezmeme třeba jakoby k firmám, kdybyste měli dát doporučení, který tool si vlastně jako vybrat? Tak ja poviem, je to záleží na veľkosti firmy. Pre menšie firmy by som doporučil Google, pretože ten je trošičku ľahší, čo sa týka toho manažovania. Pre tie väčšie tam už doporučím Microsoft, pretože vlastne tam tie nastavenia, tie politiky sú rozsahlejšie. Vedia si tam nastaviť viacero filtrov, viacero blokácií. Je tam nastavená karanténa, kde vlastne keď dojde nejaký podozrivý mail, ktorý prešiel všetkými tými politikmi, tak sa dostane do karantény, kde vlastne čaká na prezretie administrátorom a potom následně může být prezentý aj uživatelom, či ho chce uvolnit. Aby byl opatrný, Google tohle má samozřejmě taky, akorát se s tím prostě pracuje jinak. Ono bych si asi netroufnul říct, co je lepší nebo co je horší, protože jenom každý systém, každý klient pracuje jiným způsobem, musíte nastavovat ty věci jinak. To nastavení většinou je úplně nebo velmi obdobný, ono, co chcete vymyslet jako jinýho. Můžete používat jenom víc toolů, například kanalytice a dalším jako věcem. Ale in general tam není rozdíl. To, co vlastně Tomáš myslel, je, jsem-li malej startup, šetřím každou jako korunu, chci jako se jako rozvíjet, tak pro mě by Google, pro mě osobně, je to moje preference, není to nic z trhu ani marketingově. Jasně. Tak pro mě Google je jako vlastně prvotní, protože to spravuju, primární správa je pod vlastníkem toho účtu. To znamená, já můžu vytvářet další věci, mám všechno na jednom místě, dokážu to řídit pro všechny jako ostatní, dokážu manažovat, já nevím, třeba do 100 lidí, dokážu to velmi efektivně manažovat. Nad 100 lidí už bych přemýšlel právě o Microsoftu, který používá už specializační customizační tooly, takzvané politiky řízení těch koncových zařízení. To znamená, ta funkcionalita už je rozšířená nejenom na tu část toho e-mailingu, ale já už jsem schopný přes ty tooly spravovat i třeba to koncové zařízení, jo, a už to pro mě dává větší smysl, ale je to zase samozřejmě koupeno nějakou cenou, kterou za to musíte zaplatit. Je tady i nějaká jiná varianta, třeba třetí? Nebo si to třeba postavit jako na zelený louce jako samostatně? Jako zástupce firmy chci standardizované řešení, protože potřebuju manažovat, v našem případě dneska se bavíme o 30 000 jako interních zaměstnancích. V dobách, kdy jsme měli na starost 11 zemí, tak těch zaměstnanců bylo 250 000. To prostě jako ručně jako neuděláte. Malá firmička vám to prostě jako nepokryje. To znamená, tady bych šel jednoznačně standardizovaným prostředím. Ve chvíli, kdy jsem malej startup do 10 lidí, opravdu mám ten čas, mám ty znalosti, chci se tomu věnovat a nevadí mi, že dělám jako case by case,
tak bych šel i do nějakých dalších free toolů, kterých je na trhu prostě velká jako řada. Každý má svoje výhody a nevýhody. Nevím, jak ty vidíš ty technicky, ale já bych to bral z toho manažerského pohledu, je to pro mě tohle jako jasná jako volba. Přičemž Google je i jako ve velkým, i v malém. Jo. Stejně jako Microsoft. Vždycky hrozně tady brát ty názvy těch firm. Tak jak bolo spomenuté Google a Microsoft, tak jako to sú dve najväčšie, čo sa týka mailingové firmy. Jak bolo spomenuté, vedia byť malé, veľké, ale ide o tú štandardizáciu a pokiaľ sa jedná o tú nejakú tretiu stranu, tak je to na zváženie tej samotnej firmy. Byly tady zmíněný antiviry, které vám pomůžou s nějakým nastavením. Existují i třeba nějaký free verze, které vám s tím nastavením pomůžou? Väčšinou táto funkcia býva schovaná pod tým plateným už antivírom, protože to je nastavenie, ktoré je vlastne extra, nie je to ten základný balíček. Já myslím, že bychom asi našli, my žádnou jako nepoužíváme. Já i doma soukromně používám placené verze Google nebo Microsoftu. Mám obě dvě prostředí z různých důvodů. Asi na to teďka úplně neumíme odpovědět, ale věřím, že takové věci určitě jsou. Na druhou stranu standardní sekuritářská paranoja mě říká, hele, fakt si chceš nastavit něco, o čem, nebo nechat nastavit něco, o čem nevíš. Co když zrovna se toho zmocnil nějaký zlý útočník? Takže... A paradoxně ti tam ty dveře otvírá místo toho, aby ti je zavřel. A to je vlastně důvod, proč mám rád víc naše předchozí diskuze Samsung, protože tam to mám pod kontrolou, co mám otevřený, zavřený. Dobře. Pojďme teďka možná na ty útoky. Zase, budeme se opakovat, je tady nějaký phishing, neklikáme na odkazy, je tady ještě něco, protože e-mail dneska vlastně ve výsledku používá, a nevím, nechci říkat to procento, jo, ale 80% prostě populace český. Je tam ještě nějaká varianta, jak vás ten útočník může vlastně jako napadnout? Už sme to tu trošičku spomenuli a týka sa to spamu. Vlastne, kedy útočník sa tvári, ako keby to je reklama z nejakého produktu. No to zistenie, že teda čítame si tú schránku, že je živá a po tom vlastne zistení, že schránka existuje, že sa číta mail, tak sa vlastne potom vytvára už lepší e-mail, kde sa ponúkajú nejaké zľavy alebo darčeky, niečo, čo naláka toho človeka, aby sa to otvoril, aby na to klikol, aby sa pozrel, o čo sa jedná a vlastne tým sa dostane ten útočník dnu. Spam býva najčastejší útok e-mailový, ale dá sa filtrovať znova, že sa dá označiť skoro v každej free mail verzii ako spam. A tým pádom útočníka zablokujete po nejakých 3-4 pokusoch, kedy nedáte žiadnu reakciu. Už nebude posílať. Nedej Bůh, kliknu, zase někam vlezu, prostě stává se to, stane se to. Co teď vlastně? Jako pošleme telefon, pošleme i telefon, i počítač opět do továrního nastavení? Pomůže to? Nebo... To záleží na co jste kliknul a co jste otevřel, protože součástí těch e-mailů není jenom kliknutí, ale posílají se i přílohy. To kliknutí je jenom jedna část a vás většinou redirektuje na nějaké stránky, kde vy pak děláte nějaké aktivity, musíte vyplnit nějaké svoje údaje a tak dále. Daleko, nebo stejně závažná situace je, že v tom e-mailu máte přílohu, která vám právě říká, hele, to je faktura, jo, faktura třeba k té doručovací službě, vy si ji vlastně otevřete a dneska tady ten malware nebo tady ten špatný kód může být v tom dokumentu, může být v PDF-ku, může být ve Wordu, může být prostě v cokoliv, co tam je vlastně vložený jako příloha. A v tom první, když kliknu a někdo po mně chce údaje, bych asi jako nic neřešil úplně na rovinu. V tom druhém případě, kdy kliknu a tady ten soubor si jako v počítači otevřu, v první chvíli zastavím práci, okamžitě zastavím jako práci, uvědomím si, že jsem jako asi udělal něco špatného, okamžitě spustím všechny nástroje bezpečnostní, které v počítači mám, tedy spustím si antivirus, spustím si kontrolu integritu souboru a všechny jako ty části. Pokud jsem nepokračoval nějak dál, tak ještě udělám nějakou kontrolu při startu toho počítače, zapnu si nějaký nástroje. Když vím, že jsem nedělal nic dalšího, tak to dál jako neřeším, řeknu si, hele, ok, nic to nenašlo, jen pro jistotu třeba za 2 dny to projedu tohletou kontrolu, ještě jednou zkontroluji si, jestli mám
updaty všechny a další věci. Tie útoky sú teda ako rozdielne, keď už, nedaj, Bože, kliknete, tak buď teda program začne si pýtať od vás nejaké dáta priamo, alebo si postupne začne zbierať tie dáta sám a potom sa ich snaží posielať. Čiže je dôležité spraviť si vlastné kontroly potom, keď klikneme a napraviť to kliknutie. A nebo pokud nemáte antivir a tak dále, tak se prostě nainstaluje do počítače. Standardní antivir, velmi dobře nastavený antivir by vám to měl chytnout, pokud to není úplně něco novýho. A když to chytne, tak on to zastaví, zablokuje. To vám většinou vám vyjede nějaká hláška, ale dal jsem ti to do karantény, je to nebezpečný a tak dále. Když to necháte být, může se tam něco nainstalovat, tam jsou ty kontroly. A pak, jak jsem říkal, další za 2 dny to kontroluju a pak to třeba týden sleduju. A vys naše předchozí s těmi počítačemi to teď už úplně stejný. Mám ho 3 roky, nikdy mi nespadnul, najednou mi za týden spadnul 3krát. Jo? Vždycky vím, že je to jako velmi rychlý, síť je velmi rychlá, vím, že prostě velký film, jako video si stahuju 10 minut, najednou mi trvá stažení 30 minut. To jsou přesně ty znaky, které mě znervózní. A zase, já tím, že, a to je důvod, proč já jsem vlastně na Microsoftu nebo na Google, i v soukromí, já mám vlastně všechny data uložený v tom cloudu, včetně svých osobních fotek a všech tady těch záležitostí. Takže já se jenom odpojím od těch cloudů a dám factory reset, počítač znovu spustím, přihlásím se a vím, že když dojdu za 3-4 hodiny, tak mám počítač, jako jsem ho předtím spustil do toho factory resetu, včetně každé jednotlivé ikony, která vás jenom napadne a vím, že je to čistý. Tady se možná zeptám, co když se ten vir dostane na ten cloud? Na cloud se dostat může jenom jako soubor, protože on se tam nespustí. Pokud nejste v pracovním prostředí, kde vy používáte cloud pro výpočetní prostředky, simulace počítačů a tady všechny ty věci, ke kterému dneska cloud jako slouží, ale jste opravdu jen ten běžný uživatel toho cloudu, tak tam se vám nespustí, on se tam nemá jak spustit. To je jenom úložiště, to je stejně jako když dáte na disk. Dokud vy neuděláte nějakou akci, tak se nic nestane. A když vy tu akci uděláte a kliknete na něj, na tom cloudu, tak se vám to zase nastaví v tom počítači, který ten kód jakoby spouští. Takže ten cloud je vždycky bezpečný. To, co vy musíte si ohlídat, potom, když děláte zpátky tu synchronizaci, tak třeba když já jsem opravdu jako hodně nejistý, jestli to nenatáhla nějaká aplikace, tak když si obnovujete to zařízení z cloudu, tak vám to řekne, hele, chceš to obnovit s těma souborama a složkama, který už si tady měl, a teď nemyslím uživatelským, myslím tím s programama a s jejich nastavením. Tak musím říct, že asi 3krát za život jsem říkal, to fakt jsem si nebyl jistý, jestli nebyl nějaký trouble, tak jsem říkal, ne, chci jenom data, ale všechno v ostatní se nainstaluj do čistýho. Jo? To znamená, musel jsem se znovu všude přihlásit, musel jsem zase všude zadat ty hesla, ale chtěl jsem mít jistotu, že žádný z těch existujících programů, který tam mám, nebyl jako poškozený nějakým útokem. Ešte čo by som doporučil, keď sa vracame späť teda z cloudu, tak ešte predtým dať si tam ten antivírus predtým, než spustíme ten cloud, a vlastne ten antivírus potom spätne kontroluje tie zložky, ktoré sa mu tam nahrávajú, a tým pádom vie zistiť, že táto zložka, ktorú sme našli z cloudu, je nejaká infikovaná, podozrila, takže ju dá automaticky do karantény a vlastne vtedy už ju vieme vymazať. OK. Jelikož tady předáváme i nějaký rady, typy, triky menším podnikům, byly tady zmíněný politiky. Jaký byste dali doporučení, na co se zaměřit? Na co se zaměřit, jasno. A tak dále. A na čo by som sa určite zamieril, je na e-maily, ktoré chodia mimo krajín, ktoré majú zvláštne koncové prípony. Za každým, jak máme UPN-ku, doménu, či je to Gmail, či je to Microsoft, či je to Outlook, tak oni majú väčšinou modifikované tie UPN adresy, takže tieto filtrovať, takúto politiku nastaviť. Ďalej, jak už bolo spomenuté, programy, teda súbory, kontrolovať, ktoré súbory sú tam, aké sú tie prílohy, čo je vlastne text toho mailu. Teraz nedávno začali byť veľmi populárne aj QR kódy, že vlastne telom tej správy bol QR kód a bolo to veľmi problematické zachytiť. Takže toto sme museli tiež vymýšľať na to politiky a ako to filtrovať. Microsoft nám pomáhal. A
Toto by boli asi také základné, tie spam filtre nastaviť a nastaviť teda, kto nám môže posielať z vonkajších. Čo máme ešte, čo spomeniem, čo máme nastavené my vo firme, vždy, keď nám dojde externý mail, tak tam máme veľkými červenými písmenami napísané, že sa jedná o externý mail, že máme byť opatrní a čítať pozorně. Je to jedna z těch věcí, jak se bránit těm phishingovým útokům, protože, jak jsme se o tom bavili už vlastně na začátku v těch dílech, tohle je vždy založeno na lidské činnosti, on sám o sobě vlastně neobsahuje žádnou činnost. Bavili jsme se o těch casech, kdy lidi zaplatí za věci, protože jim majitel pošle, hele, pošli mi peníze, potřebuji nutně poslat, oni to pošlou. Mám takový příběh tady nedávno, asi 14 dní, kdy jsme tady pro jednoho klienta něco takového udělali a paní účetní to posílala, aniž by se prášilo, prostě furt to jelo. Ale pozor, to bylo jako v milionech dolarů, takže jako ve firmě se tomu stále do dneška smějou. No, my vlastně provádíme i kontrolu, jestli odesílatel odpovídá vlastně tomu mailovému serveru, ze kterého to jde, protože dneska já nemám na internetu je tisíce toolů, kdy se vydávám za vás jenom tím, co vidíte. To je vlastně to i banky velmi často říkají, hele, zkontrolujte si, jestli to opravdu sedí. Takže i tohle je kontrola a pokud nám tyhle věci jako nesedí, pokud ty nástroje vyhodnotí, že ne, tak vlastně my máme takový banner, takový jako titulek nad každým e-mailem velkým červeným písmem jako s vykřičníkem pro toho uživatele, bacha, neodpovídá to, jo, není to, je to externá, není to jako interní a neodpovídá to vlastně těm bezpečnostním pravidlům, ale my nejsme vždycky schopni posoudit, jestli to není třeba nějaká komunikace od regulátora, jenom nebo od někoho... Od dodavatelů například. Od dodavatele, který neodpovídá za dodavatele, ale zrovna sedí doma na home officeu, tak odpovídá ze svého soukromého Gmailu. Jo. Tak proto je tam ten obrovský, jako ten obrovský titulek, který říká, hele, dejte si na to bacha, zkontrolujte si to opravdu, protože ty pravidla bezpečný jsou nějakým způsobem jako porušený. Ale mail sám o sobě není závadný, takže jako popřemýšlejte o tom, jestli když po vás tam chce pošli fakturu, tak jestli si to radši neuvěříte telefonem. A tohle je jedna ze základních věcí. A druhá základní věc je potřeba oddělit soukromí e-maily, soukromou komunikaci od služební. To je jedna z věcí, kterou my máme velmi striktně, občas se tomu jako nevyhnete. My ale v takovém případě tyhle e-maily jako zachytáváme, máme o tom jako máme o tom jako informace, prochází tam speciální kontroly a lidi vědí, že by si v soukromých e-mail, teď to neberte jako soukromý e-mail, jako Gmail, ale jako soukromí zprávy, které posílají služebním e-mailem, takže jsou tooly, které kontrolují obsah té zprávy. To znamená, neměli byste to používat pro něco, že si tam pošlete zdravotní zprávu nebo něco takového, protože to prochází nějakou jako kontrolou, takže tohle jako když oddělujete zase, tak na mě jako na Libora Kováře, na soukromý e-mail budou útočit výrazně míň a výrazně jinak, než na mě jako na Head of Security. Jasně. A už jen, a i tohle pomůže těm firmám v tom jako víceméně oddělat část balastů, než když mám člověka, který svůj služební e-mailovou adresu používá pro veškerou komunikaci s každou bankou a konferencí a servisem a babičkou, tak tam předpokládám, snažit se to rozdělit, že tam bude daleko větší jako masa toho útoku, než když to mám jako oddělený. OK. Pánové, já vám moc krát děkuju, že jsme tady mohli rozebrat jak mobilní zařízení, tak e-mailing a budu se těšit v dalším díle. Díky. Mějte se hezky.